Čau Honzo. Čau, čau David. Honza, ahoj, ahoj. Co tady děláme? Co tady děláte? Ježíš, nevím, já myslel, že jste se přišli domluvit na řidičák, člověče. Já nevím, já jsem viděl tvý řidičský umění na videu, ohromně mě to zaujímalo, tak jsem si říkal, že bychom to zkusili takovou bezpečnější formou zatím. Okay, jsem pro. Že než vám vysvětlím, co vás čeká v autoškole, co musíte udělat pro to, abyste se vůbec do ní dostali, tak jsem si říkal, že bychom si zkusili takový ideální suchý nácvik na uzavřený trati, kde neublížíš ty ani nikomu, nebo neublíží nikdo vám. Mohli byste si to zkusit jako takovýto první čuchnutí k volantu, k benzínu a vůbec k tomu, jak vám to bude, no, takový první ošahání, takový okay. Políbení, tak když se budeme bavit dál. Dobře, okay. Jdeme na to. Tak hele, poslouchejte mě. Posadili jste se, sedačky jste si seřídili, abyste dosáhli na volant. Základní ovládání je pro oba úplně stejný a hrozně jednoduchý. Pravá noha, zelená šlapka je plyn, levá noha, červená šlapka je brzda. Jednoduchý pravidla jako na kole, když brzdím, nešlapu. Jo, to znamená, když chci brzdit, pustím plyn, do toho šlapu brzdu. Když chci dál jet, povolím brzdu, šlapu plyn. Jo? Nic víc pro to dělat nemusíte, samozřejmě jde o držení volantu, ty ruce dostáhni trošičku dál od sebe, ty lokty si vyndej trošičku jakoby ven, neboj se toho, protože to máte řízení bez posilovače, až budete řídit potom to auto, tak to bude všechno trošičku jednodušší, teď je to hodně o síle, takže z toho možná budete trošičku i unavený. To podstatný, samozřejmě ze začátku zkuste to pozvolna, nezávojte, projďte si tu trať, ať ji projedete celou, pak si zkuste zrychlovat, dělat až za zatáčkou, jo, nezrychlujte před zatáčkama si uberte plyn, projďte zatáčkou, za zatáčkou zase zrychlete. Kdyby došlo k tomu, že do sebe budete úmyslně bourat nebo dělat nějaký naschvály, tak vám tady mechanik z depa vypne motor a zůstanete tam sedět a budete chodit pěšky. To je jedna věc. Druhá věc, kdyby k tomu náhodou došlo, že se někde přetočíte, nezvládnete tu zatáčku, narazíte do té bariéry, nevylejzejte z motorkáry, ať vás někdo nepředjede, jenom zvednete ruku a mechanik od tratě vám přijde tu motokáru vysvobodit nebo vás vystrčí zpátky na tu trať a pojedete dál. Je to všechno jasný? Jo. Sáro, co máš takový vyděšený výraz? Jo, já se bojím hrozně. Ty se bojíš? A do auta na silnici se nebojíš a ty na motokáru? No, to nevím teda. Já se bojím tak nějak obecně. Čau. Co ty tady? Čau. No, já tady mám dva nový absolventy do autoškoly, tak jsme hecli dneska, jdou si zkusit motokáry, jakový první seznámení s benzínem a vůbec s volantem. A co ty tady? Ty trénuješ? No, bomba. Netrénuju, prosím tě. Já jsem byla poprvé na motokárách, ale šlo mi to, takže možná začnu závodit. Hele, tak to tě teda zneužijem. Co kdyby jsi jim to ukázala, protože oni to ještě neznají, že by si jela před nima opatrně, ukázala jim stopu, ukázala jim trati, oni se zkusí do tebe nenabourat a zkusí to přežít všichni bez zdraví. Co vy na to?